Přestože v Gambrinus lize zbývají dokonce ještě 2 kola, v Mladé Boleslavi se začíná mluvit o nepovedené sezóně. Zachránit se vše dalo ve finále poháru. Boleslav ale podlehla Jablonci v penaltovém rozstřelu a stejného soupeře neporazila ani ve 28. kole ligy. Zápas skončil remízou 1-1 a v tabulce patří boleslavským fotbalistům až 8. místo. Chtěli jsme hrát nahoře, chtěli jsme se o to poprat. Samozřejmě ty ambice tady Boleslavy jsou, aby se dráli poháry. Ale shoda okolností, spoustu zraněných hráčů. Každý zápas vlastně v jiné sestavě, ne, že bychom se na to vymlouvali, ale to je prostě fakt. A já si myslím, že budeme rádi, až tuhle sezonu zaklapneme a doufám, že od nové sezóny se to začne odvíjet jinak. A hlavně, co se týče těch zraněných, se nám to bude vyhýbat. Právě Johana poslal Boleslav proti Jablonci do vedení. Za Severočechy vyrovnal ve druhém poločase Michal Hubník. Šancí ale měli oba týmy daleko víc. Dneska, co se týká organizace hry, co se týká chybovosti, co se týká neproměňování šancí, tak oba dva týmy v tom excelovali. Myslím si, že než 1-1, tak kdyby to radši skončilo 6-6, aspoň by se lidi bavili, protože určitě na to šance na obou dvou stranách byly. Ofenzíva převládala defenzívu, myslím si, na obou dvou stranách, protože kromě toho, že to skončilo 1-1, tak to možná mohlo skončit 6-4, 7-5, protože i Jablonec vypracoval dost šancí, přesto si myslím, že asi tak minimálně o 2 až o 3 ty šance jsme měli víc, takže jak říkám, buď jestli 6-4 nebo 7-5, to klidně mohlo skončit. Boleslav teď čeká zápas na Dukle. Ligovou sezonu pak uzavře doma v sobotu 1. června zápasem s Teplicemi.